Strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rozhodněte, který z následujících nákresů odpovídá pohledu na stavbu zhora. Tak nyní si procvičíme pohled na stavbu zhora. No, závidím všem, kdo mají u sebe ty krychličky a stavbu si postaví, protože představit si, jak se na to dívám zhora. No, nebude to nic lehkého, ale zvládneme to. Tak, pohled A. Tohle to si jako položím zhora. No, ale to by tady mají chybět a to by tam museli chybět tyhle ty dva sloupce. Tak Ačko to nebude. Bčko. Když to zvednu, položím to na to. To by tam zase musel chybět tady ten, ten nejvyšší sloupec. Jo, a tady ten a ten prostřední. Ten prostřední chybí, ale tyhle ty dva tam jsou. Takže Bčko taky ne. Cčko. Dobře, tady ta řada tam je a teďka tady zleva, tady jsou a tady ne, nejsou. Tak to taky ne, takže by to D, no nic jiného nám nezbývá, ale jestli je to pravda, ono to taky nemusí být. Tady je všechno, zprava taky, tady vepředu stojí, uprostřed tam vidět není a tady ty dva chyby D. D, D, podívám se na řešení, ano, je to tak, tak jdeme na druhou část cvičení, kterou opět vyřešíte nejdříve vy, takže kdo máte ty krychličky, tak stavte, dívejte se na to zhora, no a vybírejte, takže na chvíli si přerušte video a za chvíli se podíváme na správné řešení, já si to taky rozmyslím. Tak na co jste přišli? Mně přijde F. -ko. Jo? Takže vemu to, jako bych si to položil zhora. Tak tady vzadu, to je tahle ta velká. No, tam dozadu úplně nevidím, tam asi jedna je. Tady vepředu není vidět. Tady. A tady ta chybí taky. Nic jiného mi tady neodpovídá. Tak se podíváme na řešení. Je to tak, no. A musíme důvěřovat tomu, že tady v tomhleto místě, tam vzadu, ta jedna, jedna asi bude. Tak, co jsme si procvičili? Procvičili jsme si práci s prostorovou geometrií a především pohledy na stavbu zhora.